Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Chcete zjistit, jak moc dobré jsou vaše oči? Pojďte si zkusit tento test. Čekají na vás 4 fáze a každá bude těžší než ta předchozí. Fáze 1. Obtížnost jednoduchá. Jaké číslo vidíte? Za A 437, za B 132, za C 487, za D 182. Správně je za A 437. Najděte rozdíl. Tohle bylo opravdu jednoduché. Neříkejte mi, že to nikdo z vás neviděl. Najděte pana úžasňáka. Pan úžasňák je hned na třetím obrázku zprava. Fáze 2. Obtížnost normální. Jaké anglické slovo vidíte? Za A est, za B set, za C p, nebo za D pet? Správná odpověď je za D pet, tedy domácí mazlíček. Najděte rozdíl. Myslím, že na tohle bylo až moc času a že to nebylo nějak těžké. Najděte odlišné logo Twitteru. Tak co, podařilo se vám najít správné logo? Třetí fáze. Obtížnost těžká. Jaké vidíte číslo? Za A 534, za B 643, za C 584 nebo za D 681? Správnou odpovědí je opět Ačko, tedy 534. Najděte rozdíl.
Tak tohle bylo asi už opravdu těžší, co myslíte? Kolik vidíte zvířat? Správnou odpovědí je číslo 11. Největší potíže vám možná mohli dělat tučňáci. Čtvrtá fáze. Obtížnost velmi těžká. Jaké vidíte číslo? Za A 368, za B 585, za C 835 nebo za D 580. D je správná odpověď. Najděte rozdíl. Tak tohle už bylo opravdu těžké, nemyslíte? Poslední úkol, najděte číslo 7. Všimli jste si ho, nebo jste se dívali pouze na malá čísla? Tak co, jak jste dopadli? Napište mi o tom do komentářů. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí Zek. Čau čau.